Hej, ne. No. Můžu. Hej. Co a? Jej, kurva. Já, Liga. Hej, ty šupáků, vej, tady jsou to pojebané. Hej, ne. A to se rozjede, vole, prdeli. No tak máš brzdu. Kterou, vole, taky, ale. No a však zabrzdíš ty na tom, vole. To se hrozně rozjede. A píču, budeš brzdit jednou nohou. Koko, dej kurva, nemám paměť, vole. No a? Nazdar. Ty vole.